My jsme tam měli pár dotazů, kterých se zkusíme nějak dotknout. Za tenhle taky děkujeme. Tou jogovou praxí, správným držením těla, nejenom při té praxi, ale po celý den. Ta jogová praxe, pokud je pravidelná, tak vám v tom pomůže to postupně vyrovnávat, tyhle ty handicapy a ty naše naučené zvyky z auta, z počítače a podobně. Tak to musíme přeprogramovat. Ale samozřejmě, pokud někdo 20-30 let nedrží ty záda správně, tu páteř dobře, tak se to samozřejmě nestane ze dne na den. Takže to chce trpělivost, praxi. Určitě vám velmi mnoho pomůže dech. Ten, který budeme teďka učit, který vám ukážeme a vysvětlíme, tak ten plný jogový dech právě pomáhá i s tím držením těla. Bandhy, které jsou super důležité, taky vysvětlíme, které taky v té fyzické části také fungují právě proto, aby jsme se naučili správně vyrovnávat páteř. A potom byly ještě dotazy, které se týkaly. Jeden byl na to, jak fungovat, když máme nějaký lehčí handicap, to znamená, že nemáme takovou flexibilitu, třeba jako já, takže na mě uvidíte velmi dobře, že se dá praktikovat i bez toho, že musíte si dát nohu za krk. Nebo pokud vás třeba bolí kolena, kyčle, nebo máte nějaké takovéhle jako potíže, nebo dostatečně silné ruce na to, abyste některé pozice udělali. My dneska nebudeme dělat nic úplně složitého, budeme dělat základní tu asánovou praxi. To důležitější bude dech. A my vždycky ukážeme u té konkrétní asány několik variací, tak aby všichni si v tom našli, nechci říct pohodlí, ale tu lehkost a stabilitu. I v případě, že nemáte ještě tu fyzickou kondici, nebo máte právě nějaký takový jako lehčí problém, který vás nepustí do některých pozic. To není problém. Pro nás není důležité to, jak to vypadá navenek, teda ta forma. Pro nás je důležitá ta funkce, co to dělá vevnitř, jak ten biomechanický efekt, tak především ten energetický efekt, který se snažíme tou praxí vytvořit. A to postupně potom pomáhá měnit i to navenek. Ale u nás se nemusíte bát, my neděláme jogu proto, aby vypadala dobře na Instagramu a aby jsme vypadali krásně v pozicích, ale proto, aby to mělo pro vás co největší efekt. S co nejméně úsilím, co největší efekt na zdraví, na vnímání sebe sama a potom dostat se třeba k těm dalším hlubším technikám za asánovou praxí. Já bych v téhle souvislosti zmínila, že je důležité se soustředit na to, při té asánové praxi, co je pro vás energeticky vhodné a s jakým záměrem do té praxe vstupujete. Nebo spíš ten lektor, který vás provádí, jaký záměr s vámi má, podle toho sestavuje tu asánovou praxi a my pracujeme se základními pozicemi, protože jsou energeticky dostatečně efektivní, abychom vás v průběhu maximálně té hodiny, hodiny a půl, dokázali přivést tam, kam potřebujeme. A ať už je to praxe, která vás má povzbudit, zvýšit chuť k životu, energii, nebo vás má sklidnit a stáhnout. Takže my se snažíme ty praxe koncipovat tak, aby od půl hodiny do 90 minut jste měli ten prostor se posunout. Já ještě zmíním k tomu, co říkal Daniel, když vám chybí síla v rukách, nebo i ve středu těla, který je pro nás pro náš přístup v józe jakoby důležitý a esenciální, tak nebojte se použít i nějaké posilovací techniky, které vám pomůžou to tělo zesílit, zpevnit. Než přejdete do těch těžších pozic nebo do té asánové praxe. Nebo zapojte tu kombinaci, kdy posilujete tělo třeba s vlastní vahou, a zároveň děláte asánovou praxi. My si osvětlíme i některé pozice tak, abyste v nich byli dobře. Myslím, že můžeme začít. Začneme. Pojďme na to. Vysvětlíme dech, vysvětlíme základní postavení těla, pozici těla tak, jak ji máme co nejlépe držet v těch jednotlivých asanách, nějaké základní zásady a vysvětlíme si bandhy. To jsou fyzické, fyzioenergetické zámky, ale v té potom hlubší další praxi slouží i pro nějaké další posuny, efekty, ale tím se teď věnovat nebudeme, teď nám jde o to, jak začít správně.
Pojď na mě vysvětlit dech. Chceš, aby jsem si lehla? Dobře, ty si lehneš, já to vysvětlím a pak si lehnete vy a provedeme vás tím. Tak, Kristýnka se položí na záda. Těch způsobů, jak vést dech, je mnoho, i při té asánové praxi, a záleží na tom záměru té konkrétní asánové praxe. Někdy se víc směřuje dech do hrudníku, někdy víc do břicha, někdy se prodlužuje nádech, někdy se prodlužuje výdech, někdy se vyrovnává ta praxe. Tomu se teď nebudeme úplně věnovat. My vás naučíme úplně ten základní dech, který je fajn při téměř jakékoliv praxi, pokud nejdete dál do těch technik. Vypadá to ze začátku zvláštně, budeme vás navádět, abyste dýchali hluboko dolů do bránice, abyste procítili dech až dolů do pánevního dna. Představte si, že plíce, které nejsou sval, tak ta bránice, která je drží, tak se potřebuje protáhnout o něco níž. Tím, jak se protáhne níž, zatlačí na orgány v břiše, ty tlačí až dolů do pánevního dna. Takže můžete procítit ten tlak toho nádechu až dolů do pánevního dna. Je důležitá i ta vizualizace, to, že si to představujete, a ta vaše mysl a pozornost jde spolu s tím dechem. Tak, teď ukážeme ten nádech, jak se správně vede. Začíná se od spodu, jak nádech, tak výdech. Vysvětlím. S nádechem vedeme dech podél páteře a chceme ho přivést co nejhlouběji do těla. Takže prvně se nadechneme někam do oblasti spodního břicha, do středu břicha, horní části břicha, do hrudníku a až ke klíčním kostem, aby i klíční kosti se nadzvedly nahoru. Výdech začneme lehkou kontrakcí svalů pánevního dna, nelekejte se, vysvětlíme později. Potom necháme to břicho klesnout, když ležíte na zádech, je to ideální, že nemusíte nic moc dělat a to břicho přirozeně spadává dolů směrem k páteři. Když stojíte, musíte to břicho lehce přitáhnout do zádu. Pokud vám to teď nejde, nic se neděje, to se naučíte časem v té další praxi. A poté ten dech, jako by jsme vytlačovali od spodu směrem vzhůru. Nakonec ten hrudník klesá dolů, i klíční kosti klesnou o něco níž a zase vydechneme. Dýcháme přes nosní dírky a zopakuji, nádech začíná od spodu a naplňujeme tělo od spodu směrem vzhůru. Představte si sklenici s vodou, do které lejete vodu, tak ona se naplňuje od spoda. Sice tam lejete ze zhora, ale prvně naplníte tu spodní část, horní část až nahoru. A výdech začíná tím, že vytlačujete ze spoda směrem nahoru. Nakonec vydechnete to, co je nahoře. Mám si stoupnout, aby to taky bylo vidět, co to dělá spodní? Prosím, stoupni si, pojď asi z boku teda, ať je to lépe vidět. Tak, a teď si všimněte ten hluboký nádech, kdy zpevňujeme i spodní záda tím nádechem, nabereme dech i do hrudníku, nadzvednou se klíční kosti, a s výdechem přitáhneme břicho dozadu k páteři, už od spodního břicha. Teď jak stoupá bránice vzhůru, vytlačuje zbytek dechu, hrudník taky lehce klesá, ty klíční kosti klesnou níž a vydechneme. Tak to je základní dech, který vám bude užitečný při té asánové praxi. Za chviličku si ukážeme, proč je to důležité pro tu asánovou praxi a proč vás vedeme, abyste se nadechovali od spodu a vydechovali od spodu. Pomůže vám to v přechodech z jedné pozice do druhé. Jestli vás můžu poprosit, teďkon přejděte tak, jak jsem byla v lehu. Pokrčte si kolena a dejte si nejprve obě dlaně na spodní břicho. Zavřete oči a s nádechem nechte dech v oblasti spodního břicha, ať nadzvedne obě dlaně. A s výdechem pozorujte, jak ty dlaně klesají zpátky dolů břicho, pod pupíkem přitáhněte k páteři a zkuste ho vytáhnout vzhůru, středem těla. Nádech lehce nadzvedává obě dlaně a s výdechem obě dlaně klesají. Ještě jednou, prosím. A teď si dejte levou dlaň na střed stytké kosti a pravou na klíční kosti. Nadechněte se prosím pod vaší levou dlaní a nechte nádech prostoupit tělem přes břicho, hrudník až ke klíčním kostem. Nechte nadzvednout pravou dlaň. A s výdechem levou dlaň lehce přitiskněte k břicho k páteři, nechte výdech vystoupat vzhůru, projít přes břicho, hrudník, krk
a nosem pozorujte, jak výdech vystupuje z těla ven. Nádech lehce nadzvedává levou dlaň a stoupá až pod pravou a prochází výdech. Když jsem skončila? Nádech jde pod pravou a výdech. Levá dlaň klesá k páteři a výdech stoupá tělem, středem těla, prochází přes krk a nosem odchází z těla ven. Tak, super, stačí, vyzkoušeli jste si. Teď se podívejte na nás, my ukážeme ještě správné postavení těla a s tím možná vysvětlíme i bandhy a potom už začneme jednoduchou praxí a přechody mezi jednotlivými asánami, tak abyste pochopili, proč ten dech jsme vám vysvětlovali tímto způsobem a vyzkoušíte si. Klasický postoj v józe je, že máte nohy u sebe, zcela u sebe, ale většina z nás neumí držet dobře balanc, proto doporučujeme začínat tak, že máte nohy na délku, široce od sebe na délku pánve. Tak široko, jak je vaše pánev. Na šířku kyčlí, zhruba. Kyčle a kotníky jsou v jedné lince. Tím důvodem je potom, i když jdeme do předklonů, tak vlastně nevytlačujete tím předklonem ty klouby z jejich lůžek. Takže pro většinu z nás je pohodlnější mít lehce ty nohy od sebe, tak aby jsme mohli pohodlněji do předklonu. Mm-hmm. Takže můžeme i při tom postoji, kdy jsme rovně a nejdeme do žádné pozice, tak zůstat, aby jsme si to vyzkoušeli. Tak a chceme se postavit co nejrovněji. Chceme srovnat naší páteř. Stáhneme ramena lehce do zádu, lopatky k sobě. Ne úplně je stisknout, ale tak, aby ten postoj byl pohodlný, ale zároveň pevný. Chceme zaktivovat stehna, vytáhneme češky vzhůru, zaktivujeme stehna, podsadíme pánev. Chodidla zakořeníte do podložky. Pánev je lehce podsazená, nechceme vystrkovat pánev příliš dopředu a ani vystrkovat zadeček do zádu, ale chceme, aby kostrč směřovala rovnou dolů přímo jakoby do podložky. Takže podsazená pánev, takže si vyrovnáme spodní záda, zpevníme si bedra a celá ta páteř se nám vlastně začíná vyrovnávat. Ty křivky, které tam normálně jsou, tak my je nechceme tady ještě jim přidávat, ale naopak chceme tu páteř prodloužit, protáhnout a vyrovnat. A velice důležitá část je tady to přitažení brady lehce do zádu, a tak, aby i ta krční páteř si všimněte, že se tady srovná. Aby jsme hlavu nezakláněli ani nepředkláněli, ale vlastně chceme se vytáhnout za temenem hlavy a bradu lehce přitáhnout do zádu. Takže celý ten krk se lehce zasune a srovná se křivka i toho krku. Samozřejmě potom jsou pozice, kdy vás vedeme do záklonu, do předklonu a různě se hraje s tím tělem a s postavením páteře a zbytku těla, ale důležité je, aby jsme se vždycky do této pozice vraceli. Páteř je tady tím pilířem toho těla, který je důležitější než všechny ty údy, které máme kolem, ale soustřeďte se na páteř, na pilíř, který je nejen ten fyzický, ale i energetický. Teď se hodí ty bandhy? Ano. Tak super. Začneme ne mula bandhou, jak byste asi klasicky čekali, pokud s jogou nějakou zkušenost máte, ale začneme Jaladhara bandhou. To je zámek, fyzický a energetický dechový zámek, který máme v oblasti krku. My tím zámkem v té první fázi nechceme zadržet dech, ale chceme pouze vyrovnat tu krční páteř. Takže ty první dva stupně jsou vlastně to, že protáhneme se za temenem hlavy, prodloužíme se nahoru a bradu lehce přitáhneme do zádu a tím vyrovnáme křivku páteře. Zde můžeme zadržet dech, když děláme nějaké zádrže dechu po nádechu nebo po výdechu. Ale pokud chceme jít do úplné Jaladhara bandhy, kterou budeme dělat třeba při nějaké zádrži po kapalabhati, tak tu bradu ještě přitáhneme dolů ke klíčním kostem a můžeme hlavu lehce předklonit a vytáhnout klíční kosti ještě o něco výš. Ale to dělejte jenom v případě, že nemáte problémy s krční páteří, že vás někde něco netáhne, protože i ten druhý stupeň, kdy jenom vytáhnete se nahoru, přitáhnete bradu, je naprosto dostatečný. Chtěla jsem říct, že vám chci ukázat i tu Jalabandhu, jaký má význam v přechodech mezi pozicemi, neboť my často, nebo příliš často, se rozhodujeme hlavou, tu hlavu používáme většinu dne. Zkusím vám maličko možná trošku víc nahlas, já mluvím víc nahlas asi zřetelně, tak ono to koliduje. Používáme hlavu a tou hlavou jdeme světem. Většina z nás má tu tendenci dělat
tuhle tu věc. A pak i v těch pozicích to vypadá následovně, že chceme jít tou hlavou, ať už jdeme nahoru, nebo ať už jdeme dolů, nebo nahoru. A proto nám pomůže ta Jalabandha, že my vyrovnáváme křivku páteře a necháváme se spíš vést naším srdcem, než naší hlavou, anebo jsou v souladu. Jo, že tam nejdete tou hlavou dopředu, tak jako v průběhu dne. Ale to je dobrá pomůcka, i v životě se nechte vést víc srdcem, než tou hlavou. Má být rovnováha mezi nima. To je ten pragmatický přístup. Tak to jsme byli u první bandhy. Ano. Ta se jmenuje Jaladhara bandha, stejně jako se jmenuje Jaladhara čakra, která je tady v té oblasti krku, za tou jamkou krční. Vyšlí. Cože? Nic. Co jsem řekl? Tak, podíváme se na druhou bandhu, a to je Uddiyana bandha, která je tady pod hrudníkem. Teď prosím pozornost tady na tu oblast. Tady vzadu pod hrudníkem, až úplně u páteře, je bod, na který my vytvoříme tlak a aktivujeme ho. Je tam vlastně i solar plexus, takže na té nervové úrovni je to vlastně obdobný prostor, který máme vzadu u páteře, kde je solar plexus. Tato bandha jde aktivovat pouze po výdechu, není jiný způsob, jak se k ní dostat, a používá se pouze v některých technikách během té běžné asánové praxe, toliko nikoliv, ale využíváme ji potom v některých dalších věcech, při meditacích, při pranajámě, při mahabandha. Mulabandhu vám ukázat nemůžeme, je u kořenové čakry ze spoda. Muži a ženy jí mají lehce rozdílně, ale to vám popíše Daniel. Oblast pánevního dna, perineum, muži mezi jejich pokladem a análním otvorem, tak přesně uprostřed je takový bod, respektive dva body po stranách, které když stiskneme, tak aktivujeme nějakou část energií. Nepotřebujete v tuto chvíli vědět více, ani vidět. Vyzkoušejte si sami. Ženy to mají trošku někde jinde. To je na jaký čípek děložní, tak to je zhruba ta oblast, kde je Mulabandha a zároveň teda i Muladhara čakra. Vy vlastně aktivujete tím, jak přitáhnete břicho k páteři a vytáhnete ho nahoru, tak vytahujete i tuhle oblast a aktivujete zlehka Mulabandhu. Tak, teď aby jsme vás úplně vám nezamotali hlavu, tyhle ty bandhy, energetický, fyziologický zámky, my potřebujeme pouze proto, abyste věděli, jak držet správně tělo. To, že v některých technikách my přitahujeme to břicho a vytahujeme bránici vzhůru, učíme se pracovat se středem těla, protože to břicho je velice důležité pro tu naší praxi, je to oblast transformace. A ta Muladhara bandha, kterou vás budeme navádět, abyste využívali, to je to lehké stisknutí, lehká kontrakce svalů pánevního dna, někde na stupnici od 0 do 10, na dvojce, na trojce, když jdeme s výdechem. Když řekneme a výdech, začněte tím, že lehce stisknete svaly v pánevním dně, přitáhnete břicho dozadu k páteři a vytlačujete dech vzhůru. Jenom opravdu z lehoučka, jenom dáváte takový impuls pro ten dech. My se to snažíme učit hnedka od začátku, aby pro ty pokročilejší techniky a další věci už jste se učili vnímat nějaký další rozměr za tím fyzickým tělem, protože tím potom ovlivňujeme nějaké energie v těle. Ještě řeknu, že to, co se odehrává, to důležité, co se odehrává v našem těle, je tady odsud. Sem? Hlavu nepotřebujete. To už je další level, to už je další level. Co tím chci říct, že naše ruce a nohy jsou končetiny. To není tělo, nejsou součástí těla. To nejdůležitější opravdu je tady. To tělo potřebujete ruce, potřebujete nohy, ale ta transformace, ta změna nastává ve vašem těle. A i proto ty pozice nemusí být nikterak obtížné. Vy se nepotřebujete připravit na casting v cirkusu Humberto. Vy potřebujete mít zdravé tělo, tak aby vám dlouho vydrželo
a mohli jste ho dlouho spokojeně používat. Pojďme si vysvětlit některé základní pozice. Dovolím si prkno. Nechceš prvně začít třeba s balásány na čtyři, co kdyby, aby jsme vysvětlili voilà. Indech. A pojďte už s námi, pojďte na všechny čtyři, oblíbená pozice. Po desáté večer doma. Po desáté večer. My jsme pítom. Tak. Tady je zásadní, abyste měli zápěstí, lokty, ramena v jedné lince. Dlaně pevně zapuste do podložky, ale zapuste i konečky prstů a prsty dejte široce od sebe. Když budete mít povolené ty konečky prstů, ani ta dlaň nebude celkově jako celek na té podložce a můžete přetížit zápěstí. Mhm. Tak, prsty široce od sebe, to vám budeme připomínat pořád při té praxi, v jakékoliv pozici, chráníte si tím zápěstí, takové ty karpální tunely a problémy s různými šlachami v zápěstí, tímhletím si velmi pomůžete, že dáte prsty široce od sebe. Samozřejmě, kdo z vás má problémy, potom v těch pokročilejších pozicích nejste takhle na rukách, jako tady můžete, tady nemáte tu váhu těla, tak velkou, ale když jste v prkně, někdo potřebuje přejít na předloktí. Taky varianta. Tak, pojďme. Tak, zpátky na čtyři. V té první fázi se můžete zlehka prohnout v těch spodních zádech. Jenom zlehka, nechceme to přehánět a protáhneme se za temenem hlavy a protáhneme se za kostrčí do zádu. Chcete, je to extenze, je to prodlužovací pozice, kdy chceme páteř uvolnit a prodloužit a to temeno hlavy se protahuje dopředu, ale pozor zase na tu krční páteř. My chceme, aby vždy ta krční páteř byla jakoby pokračování zbytku páteře. Nechceme tady zalomit hlavu do záklonu ani do předklonu. Takže teď prodlužte svoje tělo, protáhněte celou páteř do obou dvou směrů. Zhluboka se nadechněte plným jogovým dechem. Nadechněte se do břicha, do hrudníku, ke klíčním kostem. S výdechem začněte podsazovat pánev a pomalu dosedejte do zádu, do balásány pozice dítěte, takže se položíte hrudníkem na kolena, uvolníte hlavu dolů. Zůstaňte chviličku. Kolena mějte na šíři dlaně od sebe, prosím. Teď znovu si uvědomte svůj dech a zhluboka se nadechněte. Teď je to samozřejmě těžší, ale zároveň máte možnost procítit váš dech, jak tlačí na vaše přední stehna, na kterých máte opřené svoje břicho a i svůj hrudník. Pokud se tam nedostanete úplně do té pozice, protože nemáte tolik pohyblivé kolena nebo kyčle, nevadí, zůstaňte tam, kde můžete být. Tak, teď uvědomte si nádech. Nadechněte se tak, že se naplní vaše spodní břicho, zbytek břicha, hrudník a jak se začne odtlačovat, ucítíte tlak na předních stehnech, pokračujte v tom pohybu a vraťte se do té výchozí pozice na čtyři. Počkejte na výdech, s výdechem podsaďte pánev, vyhrbte se lehce nahoru a pomalu dosedejte zpátky do zádu na paty, až i hlavu položíte dolů na zem. S nádechem se opět vracíte. A teď zkuste co nejlépe sladit dech a pohyb. Ten nádech je dlouhý, kontrolovaný. Začněte si počítat, abyste nádech šli třeba na pět dob. A výdech je 1, 2, 3, 4, 5. Stejně tak dlouho trvá ten pohyb. Jak dlouhý je dech, tak dlouhý je pohyb. Nádech 1, 2, 3, 4, 5. A teď přejdeme do prkna. Prsty stále široce od sebe, ramena jsou přímo nad vašimi zápěstími. Nechoďte příliš dopředu, abyste netlačili příliš na zápěstí. Zatlačte hodně do dlaní, odtlačte se od podložky, tak, aby se vám lopatky dostaly široce od sebe a ten prostor mezi lopatkami, aby se nepropadl dolů, ale naopak ho vytáhněte nahoru. Udržte pánev v rovině se zády nebo maličko výš, zaktivujte stehna. Zadní stehna. Protlačujte je vzhůru ke stropu a stejně tak zatlačte dopad, nechte je stěžknout. A i zde platí hluboký nádech a výdech, plný jogový dech. Nádech až do pánevního dna,
a naplníme celé tělo. S výdechem přitahujeme břicho do zádu k páteři, zpevňujeme tím bedra. Drž. Já jsem v pohodě. Já jenom chci a co říct, vy? Jste v pohodě? Já chci jenom říct, že pro toho, pro koho je to příliš těžké, ta varianta, ta alternativa je, že položíte kolena. Jo, pro někoho z nás, kdo nemá dostatečně silné ruce, je zatím tou možnou cestou to, že si položíte kolena. A je to důležité i v těch přechodech, kdy přecházíte z prkna do chaturangi, potřebujete tam jít tricepsovým klikem. To znamená, že máte, dost takhle, abyste mě viděli, že máte lokty u těla. Často vídáme, že tam někdo dá ruce takto a pak jde těma rukama takhle. To samozřejmě vytváří opět tlak na ta zápěstí a je to nezdravé. Není to vůbec dobře a necítíte se nijak méněceně, když si pokládáte ty kolena. Když vidíte potom, co to může udělat s tou páteří, tak to v žádném případě nechcete. Tak. Takže prkno a varianta je, nebo alternativa, pokud nemáte dostatečně silné ruce, není to žádná ostuda, každý nějak začínal, položíte kolena dolů. A někdo tak i končí, to je úplně v pořádku. Položíte kolena dolů a zůstanete v téhle pozici, ale stále tam držíte tu aktivitu, zpevněný střed těla a hluboký nádech a výdech. Zase soustřeďte se především na ten dech, pozice těla je až to druhořadé. Dech vám sice pomáhá dostat se bezpečně do těch pozic, ale primárně asánová praxe je tady proto, abyste se naučili správně dýchat a dostali se do kontaktu s dechem. Tak a zkusíme si zase nějaký přechod, půjdeme odsud do psa hlavou dolů, Adho Mukha Svanasana. To je taková ta střížka, pokud neznáte ty názvy, vůbec to nevadí. My to stejně nepoužíváme. My to moc nepoužíváme, snažíme se to vždycky vysvětlit tak, aby to bylo co nejpochopitelnější pro každého. Tak, tady ideálně potřebujete dostat ruce, záda do jedné roviny. Většina z nás má stažená zadní stehna a bolesti ve spodních zádech. Takže vůbec není problém pokrčit si kolena. Nedívejte se na fotky na Instagramu, že tam je někdo úplně ideálně. Jasně, když někdo dělá gymnastiku celý život, tak se tam dostane krásně. I když budeme začínat praxi, tak ty první pozice stejně vás budeme vždycky vést k tomu, že máte mít lehce pokrčená kolena. Vidíte teď, jak jsou ty záda rovně? To je ono. Nepotřebujete mít paty na zemi a hrbatý záda, vy potřebujete rovný záda a klidně pokrčený kolena. Jak jsem říkala, to jsou končetiny. Takže důležité věci, dech a rovná páteř. To ostatní je bonus. Pokud dokážete propnout nohy, zlepšovat si flexibilitu, perfektní, ale důležitý je ten prožitek dechu a úsilí v těch pozicích. Tak. A já bych ještě vysvětlila, protože budu potřebovat židli. Mám doběhnout pro židli? Ne, já mám svoji. Jdete ze stoje a s výdechem přecházíte do pozice židle. Tohle není plná židle je tady to. Pro mnoho z nás je to těžké, takže v dnešní době praktikujeme toto jako židli. Opět, využijete toho, že máte podsazenou pánev, že podsazujete pánev, nikoli, že vystrkujete zadeček. S oblibou říkám, po 10. večer tohle, tady to při józe. Paže mějte na úrovni uší. Ramena rozšiřujte, stahujte je dolů. Prsty mějte zatím široce od sebe. Kolena si dáváte lehce od sebe a nohy jsou stále na šíři boků. Tak. Ano? Paráda. Tak. A trikonásáno. Pozice trikonásány je, že jednu nohu máte propnutou a její špička směřuje k začátku podložky. Druhé chodidlo směřuje k hraně podložky. Tady zafixujete boky. Jíždě sevřete, boky jsou zafixované a vy přecházíte do úklonu k propnuté noze, která směřuje dopředu. Tady velmi často se stává to, že lidé tam jsou nějak takhle, protože chtějí dosáhnout co nejníž. Vidíte, že to nemá vůbec ten dobrý efekt na vaše tělo. Můžete si představit, jenom se podívejte, jak ta pozice vypadá,
co si můžete o mě v tuhle chvíli myslet. Pěkný. A podívejte se, jak ta pozice by měla vypadat. Měli bychom ramena stahovat dolů a prodlužovat se vzhůru ke stropu. Lopatky jsou v jedné rovině a ramena jsou jakoby nad sebou, jako když je dáte přímo nad sebe. Ano, abyste se neposouvali dopředu, dozadu. A to horní rameno, jako byste chtěli směřovat ke stěně za vámi. Jako byste se mohli postavit ke stěně a mohli byste s ní splynout. Tak tady nemusíme chodit úplně takhle nízko, Kristýnka je tam krásně, to je super, když potom se dostaneme takhle, ale důležitější je, že my chceme tady se protlačovat určitě, nahoru. Tam stačí dát nohy trošku víc od sebe, nebo si i maličko pokrčit tu přední nohu a nebo dlaň dát o něco výš. Žádný problém. Nemusíte v žádném případě být tady dole na kotníku. To zase, to důležitý se odehrává tady, v té pozici. Ano. Je to laterální úklon, takže v tom boku, který směřuje výš ke stropu a v oblasti klíčních kostí. A samozřejmě ta zafixovaná pánev. A to už bychom přešli k energiím a to teď nepotřebujeme. Tímhle pojďme na praxi. Na meditaci chceš kolik minut? Dáme si 2-3 minuty šavásánu a nějakých 5-7 minut jenom krátkou meditaci na dech. Tak, pojďte prosím na podložku. Na začátek podložky. Je to tvoje lásko. Mám jít z boku? Nemusíš. Tak. Nohy si prosím dejte na šíři boků. Chodidla zakořeňte pevně do podložky. Češky vytáhněte, pánev podsaďte. Ramena rozšiřte a stáhněte je dolů. Bradu vsuňte do krku. Ramena nechte stěžknout. A prodlužte se za korunou hlavy. S nádechem vyneste pouze vaše paže vzhůru nad hlavu. Vepředu nebo? Ano, vepředu. A s výdechem je nechte pomalu klesnout. Půjdeme ještě dvakrát. Nádech ze spodního břicha stoupá, nadzvedává klíční kosti a výdech břicho přitáhněte k páteři, vyneste ho středem těla vzhůru, paže nechte klesnout. Prosím ještě jednou, nádech a zkuste na 5 dob. A výdech na 5, vrací paže podél těla. Teď vyneste paže přes rozpažení do spažení, nechte dlaně směřovat proti sobě, ramena rozšiřte, stáhněte je dolů. Ještě jeden nádech v pozici a s výdechem pozice židle. Nadechněte se, prodlužte přední stranu těla. S výdechem nohy nechte v pozici a přejděte do předklonu. Nohy budou stále zůstávat v pozici židle. Nádech zpátky do židle. Výdech do hlubokého předklonu. Nohy stále nízko, sedací kosti nízko k zemi. Nádech pozice židle. Výdech. Nádech do židle. A plynule propněte nohy s nádechem. S výdechem uvolněte paže podél těla. Půjdeme ještě jednou do pozice židle. Nádech vynese paže přes rozpažení do vzpažení. Výdech vás vede do pozice židle. Zůstaňte na nádech, prodlužte přední stranu těla. S nádechem, jak klíční kosti se vzedmou. S výdechem břicho přitáhněte k páteři, zůstávejte v pozici a nechte středem těla výdech vynést vzhůru. Nádech, počítejte na 5. Výdech na 5. Nyní nádech na 6 dob. Výdech, břicho přitáhněte k páteři. Na 6 dob ho vyneste vzhůru. A naposledy nádech na 7. A výdech na 7. S dalším nádechem propněte nohy a paže nechte podél těla klesnout dolů. Zavřete na chvíli oči a uvědomte si přítomný okamžik. Uvědomte si vaše tělo, vaše mysl.
Zanožte prosím levou nohu na jeden další krok. Chodidlo levé nohy nechte směřovat k hraně podložky. A s nádechem pokrčte pravou nohu, koleno nejde přes kotník a vyneste paže vzhůru. Výdech, paže nechte klesnout dolů. Nádech, přeneste váhu těla na pravé chodidlo. Tělo lehce do předklonu, paže nad hlavou. A s výdechem propněte pravou nohu, paže nechte klesnout podél těla. Ještě jednou. Nádech a zůstaňte v pozici. Prodlužte opět přední stranu těla, ramena rozšiřte, stáhněte je dolů. Výdech, přitáhněte břicho k páteři, lehce podsazená pánev. Zatlačte do chodidla pravé nohy. S dalším nádechem propněte pravou nohu a s výdechem přejděte do pozice bojovníka 2, ale nechejte pravou nohu propnutou. Půjdeme právě přecházet do trikonásány. Přetočte dlaně vzhůru ke stropu. Zafixujte pánev, nadechněte se, s výdechem jen nechte levou paži klesnout k levé noze, s dalším nádechem prodlužte pravou ruku nad hlavou. Hluboký nádech, ještě jednou. A výdech vás vede do trikonásány. Pravá ruka klesá, přetáčí se dlaň k pravé noze. Nádech vás vynese. Levá dlaň zůstává přetočená. Výdech, trikonásána. Jak máte levou dlaň vzhůru, ta pozice je méně dostupná. Nádech nahoru a výdech dolů. Teď s dalším nádechem vyneste levou paži vzhůru, srovnejte se v pozici, zachytněte se pravou dlaní za holení kost. A jako by vás někdo zvedal přes pravá žebra a levá vynášel vzhůru ke stropu. Ramena rozšiřte, stáhněte je dolů, hýždě sevřete a s dalším nádechem prodlužte paži nad hlavou. Lehce pokrčte loket levé ruky, lehce. Uvolněte dlaň a prsty levé ruky. Nádech. Teď nechte vystoupat a prociťte, jak prostupuje přes mezižeberní svaly a s výdechem břicho přitáhněte k páteři. Ještě dva dechy, prosím. S dalším nádechem se vyneste vzhůru. Uvolněte ruce. Výdech. A jen chviličku na stabilizaci. Teď přetočte se ke druhému chodidlu. S nádechem rozpašte paže, dlaně nechte směřovat vzhůru. Nádech, další nádech vynese levou ruku nad hlavu a pravou nechá klesnout dlaní vzhůru k pravému stehnu. Prosím, ještě jeden nádech. A s výdechem půjdeme dynamicky přecházet do pozice. Levá dlaň se přetáčí a nádech vynáší paži. Tělo vede vzhůru. Výdech vás vede dolů, břicho přitahujte k páteři. Pozorujte, jak pravá ruka, když směřuje vzhůru ke stropu, vás limituje v tom pohybu. Nádech vás vynese. A výdech, břicho přitáhněte k páteři a lehce ho rotujte vpravo. Teď s nádechem prodlužte pravou ruku, znovu zafixujte boky. Sevřete hýždě. S nádechem prodlužte pravou ruku nad hlavou, lehce pokrčte loket. Nádech ze spodního břicha stoupá a nadzvedává klíční kosti. Výdech, břicho přitáhněte k páteři, lehká rotace břicha směrem vpravo, vzhůru. Celá pravá polovina směřuje nahoru ke stropu. Nedávejte velký tlak na levou dlaň, jen lehce se otlačujte. Ta síla je ve středu těla. S nádechem se vyneste vzhůru. Dejte nohy paralelně, obě špičky směřují k hraně podložky.
Dejte si dlaně pod hýždě, nadechněte se, otevřete hrudník a s výdechem nechte dlaně, ať kopírují vaše tělo a přivedou vás do hlubokého předklonu. Paty a špičky vašich chodidel směřují dopředu. Hlava je úplně uvolněná. Nadechněte se, rovná dlouhá páteř, pojďte na půl cesty vzhůru. A s výdechem břicho přitáhněte k páteři a klesněte dolů. Váhu těla lehce přeneste k prstům na nohou, kolena mohou být lehce pokrčené. Nádech, rovná dlouhá páteř, pojďte na půl cesty vzhůru, bradu vsuňte do krku a výdech, hluboký předklon. Ještě jednou nádech a výdech, hluboký předklon. Zůstaňte na tři dechy. Teď s dalším nádechem nechte, ať dlaně kopírují vaše tělo a vyneste se do vzpřímené pozice. S výdechem předstupte prosím na začátek podložky. S nádechem vyneste paže přes rozpažení do vzpažení. Ramena rozšiřte, stáhněte dolů a s výdechem se nechte svést plnou cestou k zemi. Váhu těla přineste k prstům na nohou. Nádech, rovná dlouhá páteř. Dlaně přiložte na přední stehna. S výdechem dlaně spojte s podložkou. Zanožte pravou levou nohu. Pozice prkna. Výdech, chaturanga. Nízký tricepsový klik. Položte si kolena, pokud potřebujete. Nádech, pes hlavou vzhůru. A výdech, pes hlavou dolů. Maličko si pokrčte kolena, otlačte se od dlaní a přes pevné paže prodlužujte páteř za kostrčí. S nádechem pohlédněte mezi ruce a s výdechem přestupte krok po kroku dopředu. Hlava je úplně uvolněná. Nádech vás vynese přes pevné paže, přes rozpažení do spažení plnou cestou vzhůru. A výdech uvolní paže podél těla v samastýtý. Ne, podél těla. To je Anjali. Nádech vás vede přes rozpažení do spažení. Výdech plnou cestou dolů. Nádech rovná dlouhá páteř. Výdech dlaně se spojí s podložkou. Nyní levá pravá zanoží do prkna. Výdech chaturanga. Nádech pes hlavou vzhůru. S nádechem vyneste hrudník dopředu a nahoru. Prodlužte přední stranu těla. S výdechem prodlužte nohy dozadu do prostoru. Další výdech vás vede přes všechny čtyři do psa hlavou dolů. Zůstaňte v psovi hlavou dolů na tři dechy. Nadechněte se a i zde procítíte, jak se hrudník rozšiřuje. Jak můžete zvětšit jeho objem. A s výdechem břicho vtáhněte pod pupíkem k páteři a vyneste ho vzhůru středem těla. Hluboký nádech na šest dob. Rozšiřuje hrudník. A výdech na šest, počítejte, břicho přitáhněte k páteři, vyneste ho pomalu středem těla vzhůru. Jemným šimráním u kořene nosu pozorujte, jak vystupuje z těla ven. Ještě jeden nádech na šest. A výdech na šest dob. S dalším nádechem prosím položte kolena na podložku. A přejděte do lehu na záda. Pokrčte si kolena. Paže podél těla. Uvědomte si ramena, rozšiřte je a přitáhněte je do podložky. Prodlužte šíji, bradu nechte směřovat k vašemu tělu.
Uvědomte si kostrč a její spojení s podložkou. Chodidla si dejte na šíři boků, paty špičky směřují jedním směrem a jsou blíž k jižním. S nádechem se otlačte od chodidel a vyneste pánev ke stropu a zároveň obě paže za hlavu horním obloukem. S výdechem nechte paže i pánev klesnout dolů, pokrčte nohy nad trupem. Paže podél těla. Nádech přivádí paže za hlavou, nohy vertikálně vzhůru. A výdech nás vrací tam, kde jsme začali. Chodidla se spojí s podložkou, paže podél těla. Zkuste nechat oči zavřené. Nádech na pět dob vynáší paže za hlavou, pánev ke stropu. Dobře se otlačte od vašich chodidel. Výdech na pět, vrací pánev, paže a kolena se pokrčí nad trupem. Nádech na pět prodlužuje nohy vertikálně vzhůru, paže vede za hlavu. A výdech na pět dob vede paže podél těla, chodidla ke spojení s podlahou. Nádech na šest dob, paže za hlavu, pánev ke stropu. Výdech na šest, břicho přitáhněte k páteři, paže nechte klesnout podél těla, nohy pokrčte nad trupem. Nádech na šest, vynáší nohy vertikálně vzhůru, paže za hlavu. Výdech na šest, nás vrací, kde jsme začali. Teď prosím nádech, přiveďte paže za hlavu, pánev ke stropu. Nádech na sedm, pardon. Zůstaňte v pozici, s výdechem vraťte pouze vaše paže dolů podél těla. Spojte ruce pod tělem, pokud máte dobrou flexibilitu, přejděte na ramenní klouby. Jako byste chtěli ramena přitáhnout k vašim uším, lehce. Brada není spojená s kůží, lehce je nad vaším tělem. Dobře se otlačte od chodidel, kolena jako byste tlakem vnitřních částí kolen chtěli přitahovat k sobě. Zapojíte tak spodní, posílíte tak spodní záda. I zde vnímejte, zavřete oči, expanzi hrudníku s nádechem. Výdech je plynulý. Ještě dva dechy, prosím. Nádech i výdech jsou stejně dlouhé. Další výdech, rozplete prsty a nechá pánev klesnout dolů. Nádech vynese paže za hlavu a nohy vertikálně vzhůru. Opět zůstaneme na několik dechů. Zatlačte prosím do pat, nohy spojte. Znovu si uvědomte ramena, rozšiřte je a přitáhněte je do podložky. Hluboký nádech ve vašem hrudníku. A teď pomalu začněte prodlužovat výdech. Je ten nádech na pět a výdech na šest. Nyní nádech na čtyři a výdech na šest dob. Poslední nádech na čtyři. Zkuste výdech na osm dob. Nádech na čtyři a výdech na osm, pomalu pokrčí kolena, paže přivede podél těla. Paže prosím rozpažte, pokud nemáte dostatek prostoru, dejte do pozice U. Nohy si dejte na šíři podložky, vaše chodidla jsou na hranách vaší podložky. Nechte oči zavřené, prosím nádech na čtyři. A výdech na osm dob nechá klesnout kolena vlevo. Hlavu pomalu vpravo.
Nádech na čtyři vás vede na střed, hlava i kolena směřují na střed. A výdech na osm pomalu přetáčí kolena vpravo a hlava klesá k levému rameni. Nádech na střed na čtyři. A výdech na osm, kolena klesají vlevo, hlava pomalu se přetáčí k pravému rameni. Nádech na čtyři vás povede na střed. A výdech na osm, pomalu přetočte kolena vpravo a hlava nechte ji klesnout k levému rameni. Nádech na čtyři vás vede na střed. A výdech prodlužuje nohy v plné délce, paže vede podél těla, dlaně nechte směřovat vzhůru ke stropu. Šavasana. Oči už nechte zavřené. Tělo je uvolněné, pomalu těžkne a přiléhá do podložky. Zkuste svoji pozornost naprosto uvolnit. Nevnímat nic. Pokud máte problém nechat vaši mysl úplně volně, zkuste zaměřit pozornost na váš dech. Jenom vnímejte lehký pohyb nádechu a výdechu ve vašich nosních dírkách nebo pohyb dechu vzadu v hrdle. Jenom pozorujte váš dech, jak se s tím, jak se uvolňuje vaše tělo, stává pomalejším, klidnějším, jemnějším. Ještě po několik následujících dechů vnímejte, pozorujte svůj dech a začněte se pomalu vracet pozorností i k vašemu tělu. Začněte dech maličko prohlubovat, prodlužovat. Přidejte trošku víc dechu. Znovu si uvědomte vaše tělo, že vaše tělo dýchá. Pomalu začněte pohybovat prsty na rukou, na nohou. Můžete se začít protahovat. Aniž byste otevírali oči, pomalu se přetočte na pravý bok. Ještě několik dechů
Zůstaňte na pravém boku. Potom se pomalu přesuňte do jakéhokoliv sedu nebo kleku, nebo se posaďte někam na kraj židle. Jakýkoliv pohodlný sed, ve kterém vydržíte 5 minut bez hnutí. Co nejmenším počtem pohybů a s co nejméně rozptylování vaší pozornosti. Pokud nemusíte, neotvírejte oči, jenom se pohodlně posaďte. Případně oči co nejdříve zase zavřete. Srovnejte si vaši páteř, protlačte lehce spodní záda dopředu, vytáhněte se s nádechem zatemenem hlavy. Připomeňte si Jaladhara Bandhu, přitáhněte bradu lehce dozadu směrem k páteři. A jako byste s nádechem chtěli prodloužit, protáhnout vaši páteř a s výdechem stabilizovat vaši pozici. Oči zůstávají zavřené. Znovu si uvědomte váš dech. Zkuste procítit pohyb dechu ve vašich nosních děrkách. Jak s nádechem začínajícím lehce pod vašimi nosními děrkami několik centimetrů se váš dech dostává do nosních děrek a putuje vzhůru, někam do prostoru mezi vaším obočím. A s výdechem pozorujte stejný pohyb, ale opačně, jak dech klesá přes nosní dírky a odchází zase z těla ven. Zkuste veškerou vaši pozornost, vaše vnímání, vaše vědomí zafixovat na tento pohyb. Pokud vám mysl odbíhá, nejste schopni udržet. Nijak to nehodnoťte. Nebuďte na sebe přísní, jenom si to uvědomte a vždy se vraťte zpět a vydržte co nejdelší dobu pouze vnímat a pozorovat váš dech, uvědomovat si každou emoci, každý prožitek, každý pocit spojený s tímto dechem. Můžete začít tím, že si uvědomíte, že dech je o něco chladnější s nádechem a s výdechem je o něco teplejší. Uvědomujte si ten pocit a prožitek, jak dech, jak vzduch procházející přes nosní dírky po jejich sliznicích. Můžete vnímat, můžete procítit. Jenom lehký vánek, pocit při nádechu a výdechu. Něco, co si běžně neuvědomujeme, nevnímáme. Ale i náš dech je fyzický, je to fyzický prožitek. Tím, jak se uvolnilo vaše tělo, uvolňuje se i vaše mysl a s tím i dech se stává jemnější. Jemnější, pomalejší. Jako by zde bylo něco dál za tím fyzickým. Něco, co vás vede k dechu, ale přitom to není vaše tělo, které by vás fyzicky vedlo. Něco hlubšího. Nechte dech, aby byl sám o sobě, aniž byste ho nějak směřovali, vedli. Nechte dech přicházet a odcházet.
Znovu si začněte svůj dech uvědomovat. Krok po kroku, jeden nádech po druhém, začněte přivádět více dechů do vašeho těla. Nádech je pomalý a dlouhý a hluboký. Připejte nakonec dlaně k sobě a rychle je protřete o sebe, tak aby vzniklo teplo, abyste co nejvíc vaše dlaně zahřáli. Potom přiložte dlaně na váš obličej, na vaše oči a zkuste si uvědomit to teplo, energii, která prostupuje do vašich očí, do vašeho obličeje. A můžete oči pod rukama, pod dlaněmi lehce otevřít a nechte teplo prostoupit do vašich smyslů, nejen do očí, ale do všech ostatních smyslů, do vašeho těla, do vaší mysli. A uvědomte si to teplo, že je jenom jiný druh energie, stejně jako je naše životní vitální energie v těle. Oči zavřete a ruce pomalu spusťte přes tváře, ruce, kolena. A položte je zpět na klín nebo na kolena, na stehna. Zhluboka se nadechněte. Hlavu uvolněte dolů, položte bradu na klíční kosti, skloňte hlavu dolů. Oči začněte pomaličku otvírat a vracet se zpět. Dejte si čas, nikam nespěchejte. Nechte doznít prožitek z dnešní praxe. Kdykoliv budete chtít, odejděte z praxe a vraťte se zpět k vašim dětem, večeři, práci. Cokoliv, co je pro vás milé, a užívejte hezký večer. My moc děkujeme, že jste byli s námi, že jsme vás mohli provést, a budeme rádi za komentáře a případná doporučení, co byste viděli rádi příště. Mějte se moc krásně a za nás vám přejeme krásný večer. Krásný večer k vám. Děkuju, to bylo pěkný zase provádět spolu. Děkuju.